Vůra sice střelí teda z gola, no doufám, že to je. 4-0 vyhráli. Já, jak tam bylo rozdání, nevím. Ty vole! Ty balony v té vidě mi dovalí tak jako to. Hoši, gola! Jo! Toto! Fortaní, veče gola! Vyslyšeli tě. No, kdyby to dal potom tam ty vole. Ježíš Maria, ty jo. Ale dobrá. Ty jde pomalý, ty jde pomalý. Dobře, Kaus. Jo, večer vlastně. Hoši, tuž dajte tam gola! Ty vole, ty vole! Je to tam, to už je třetí takhle. No, ty vole, tak, tak to nechci. No! Jako, hraje neskutečně, no ten. No to ale nic, no, produktivita. Ale... No, no, no! Ježiš! Radši to mělo. No, ty vole. Offside. Grajou, že? Grajou, že? Byl, ale...